Ročí 16,6. A zde již vidíme týmovou kolegyni Melity Staňojtové, která skončila na mistrovství světa ve Stuttgartu třetí a zajistila tak Bělorusku jedno z míst přímých na olympiádu v Riu. To druhé místo vybojovala Halkinová. Nicméně to, že gymnasty se umístili v první 15, ještě stále neznamená, že na olympiádu musí odjet, protože záleží na federaci. Není to tedy jmenovité, není to jízdenka na jméno, ale pouze na stát. Že nikdo nemá opravdu nic jistého, se ukázalo po mistrovství světa, kdy vítězka Jana Kudrявцевová musela podstoupit nyní operaci zánární půstky. Její rekonvalescence bude trvat zhruba 6 týdnů a uvidíme, zda bude schopná se vrátit do formy, jaké bývala. Viděli jsme typicky běloruské předvedení sestavy, kde je velký důraz kladen na čistotu provedení.